Já mám název videa. Učil jsem kamarádovi 161 a takhle to dopadlo. Vyšlo, ne? Máš tam i tu pěknou trojku. To víš, že jo. Jestli mám natočenou, tak jo. To tam dávej. To nejdřív posuduji, jestli to s tím souhlasíš. Vy jsi mě nemohl zažalovat za autorský práva. Sice jsem to natáčel já, ale jsi tam ty, no. A i tohle tam musím dát. To mi povídej. No to prasknu to sklo, blbý. No. Moc nahoru nejezdí. No, já to, aby to nejel tak. Prčic. Dobrý, žádný sklo neprasknu. Papa, vole.